OK, na zrazovali tady Franc. A já jsem tam do nového videa. Dneska si zhrneme pár her, který mám, ale jsou moc dobrý. Jako první, tady mám Flip Skater. Myslím si, že tohle je docela good hra. Jestli chcete natočit, a myslím, tak to nasázejte. Hodně zhlédnutí i lajky. A já to začnu točit, je to akorát na vás. Můžete si říct o jinou hru. Budu natáčet. OK. Jdeme hrát. To video bude krátký. Omlouvám se, jestli to bude poslední video. Protože... to se někdo budu mít. Protože těma videemi vám zakáže tablet. Tak nebudu asi 5 dní natáčet, jak se moc omlouvám. Možná jenom. Tady je nová série z tohohle. Jestli chcete, aby tohle byla nová série, tak dejte 5 lajknutí a 2 lajky a my jdeme na to. Já se opravdu, že takhle jedete a tím nějaký flipy. Jestli teď... Antibreak. Omenu si ta reklama. Nějaká nepová reklamka. Jo, takže ještě jednou se moc omlouvám, jestli ukázat video, protože... budu, mám zaracha a teď byl menšený fil, to budu mít zaracha, takže se nedívat chvilku natáčet, takže mi tam sázejte. A až přijdu, tak tady bude 5 zhlédnutí a 2 lajky. A když jo, tak z tohle série. OK. Vy tady děláte prostě nějaký best score. To video bude určitě krátký. Děláte nějaký best score. Jsem už ani na to píňa. Jo, tak se naposledy se ještě na tomu, jestli nebudu vycházet videa. A protože budu mít zracha. A potom až nebudu mít zracha, se kouknu, ale jestli tady bude 5 zhlédnutí a 2 lajky, tak budu natáčet. Víte, tady takhle hrajete, on tady si kupujete, v tomhle já na to nemám, vy tady máte prostě svoje skater z bot, který vám přidávají, můžete si upgradeovat triky. Omlouvám se, že to je krátký, ale jestli ho nemám. Doufám, že se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr a asi čo. Opět 5 lajků, ne 5 zhlédnutí, 2 lajky. Potom budu to natáčet, budu mít zaracha, že potom, jo, tak čau.